Poslední večer je tady z bojky, kde krmím celou dobu jenom bioskvidem. Na první rozkrmení jsem tam dal kilo, kilo a půl a pak po každém záběru tři hrsti. Přišel nádherný šupik na závěr, má určitě 1,23–1,30 m. Nádherná ryba. Paráda. Prostě tohle s levným bojlízem s málo výživným nikdy neuděláte. Abyste udrželi 14 dnů na místě ryby v aktivitě a na závěr vám ještě přišla takováhle raketa. Je to pro nás rozťou za tu dobu čtvrtá ryba přes 20 kg. Nádherný.